Tak co, Peťo? To nevypadá dobře, zapadli jsme, máme převodovku v háji, takže nás kluci musí otáhnout na start a je to náročný. Pěkně! Dneska to nezačalo úplně dobře a první RZ hodně kamenů, udělali jsme hnedka defekt, ale nakonec jsme to do cíle jakoby dohnali v čase. No, bohužel druhá RZ je plná písku, jako velmi těžkého písku, jelo se velmi dobře, všechno super. Akorát v tom těžkém písku pravděpodobně odešla převodovka, takže tady kluci nás otáhli na nejbližší asfaltku, asi nás táhnul hodinu, jeli jsme i 110. Každopádně tím, že jsme odjeli první RZ-u dneska, dokončili, tak můžeme vyměnit převodovku a zítra nastoupit sice s velkou penalizací. Bohužel už ten asi výsledek nebude, když jsme byli průběžně pátý a třetí v naší kategorii, ale to asi není tak důležitý, jako že jsme teď tady a je to tak, jak to je. Strawberry jam nebo nutelka? Na krosantíka dám si, co si dáš ty? Já si dám oboje. Tak já si dám taky oboje. Ale nejdřív začnu s tím, se strawberry. Tak jo. Tady máš krosantík. No. Strawberry krosantík. Dankeschön. Dneska byla 9. etapa, my jsme měli rozdělenou mezi 4, nebo měli jsme v ní 4 speciály měřený, 2 jsme, dá se říct, dokončili, dá se říct. První měřený úsek byl šílený s hlubokýma kolejema, obrovskýma kamenama, defekt jsme udělali asi hnedka na 4. kilometru pneumatiky, podařilo se nám jíst na během 2 minut vyměnit, takže to šlo a to auto dostalo strašně zabrat, trefili jsme spoustu velkých kamenů, ale snažili jsme se to prostě dohnat. Do druhé RZ jsme startovali do krásného údolí s červeným pískem, nádhernýma skalama. Bylo to nádherný, fakt to bylo krásný. Ten písek byl extrémně měkký, i když jsme opravdu prudky kopce dolů, tak já jsem musel mít 2-3 plnej, aby jsme se nezastavili. No, ale samozřejmě to všechno si vybralo svou daň, hlavně ta první teda etapa, která to auto, řekl bych, hodně načechrala, kdy jsme přišli prostě o převodovku. No, nedalo se nic s tím dělat, zkoušeli jsme prostě, co bychom s tím mohli udělat, nešlo nic. Pořadatel se nás snažil vytáhnout z toho, no my jsme nezapadli, my jsme zůstali jenom stát, nezapadlí, pořadatel nás nebyl schopen vytáhnout, nakonec nás tahala pryč T1, která vypadla ze závodu. T1 je vlastně speciál, nejrychlejší speciál, jako třeba jede Martin Prokop nebo Úředníček a tak. Ten dvakrát zapad, než nás vůbec vytáhl z toho pískoviče, tak měkký ty písky byly. Táhnul nás docela rychle. Myslím, jako, neřekl, že bych se úplně bál, ale myslím, že dneska to bylo poprvé na tomhle Dakaru, kdy jsem si říkal, no možná budeme na boudě, protože frajer s náma letěl 60 až 70 ve velbloudích travach, moc jsme toho neviděli, naštěstí jsme napojili 2 lana, aby jsme byli dál. Dostali jsme se na hlavní silnici, tam jsme měnili polosu, dojeli do bivaku. A díky klukům, Honza, Tomáš, teďka Makaj a zítra budeme moc vystartovat. Zlatý český ruce, víceméně dáváme skoro celý nový spodek škodovky, vyrábíme ochrany, nápravy, vyvařujeme unašeče zadních ramen, ale vypadá to, že se zítra postavíme znova na start, no a už nám pak chybí jenom 3 dny. Bohužel jsme přišli o celkový 5. místo a byli jsme 3. v té nejstarší kategorii. Spadli jsme na 15. místo. Bohužel, ale to se nedá nic dělat, takže Pokračujeme dál, jsme teď 15. Asi se nepohneme nahoru dolů, jde o to opravdu dojet, užít si to. Pozbírali jsme spoustu zkušeností a budeme se modlit, aby to auto dojelo. Je to opravdu náročný, teď ty 3 dny budou šílený v těch kamenech. Teď budou opravdu velký kameny ostrý. No a děláme všechno, no. Jako, děláme proto všechno. Mimo jiné, ten člověk, co nás dneska táhnul na tom laně, tak pak po asfaltu, to je taková perlička, nás táhnul bez posilovače brzd, bez posilovače řízení, což jsme zvyklí, ale jel jsem na 115 a nepřibrzdil na 2 velký retardéry ve vesnici, takže asi si to umíte představit, jaký to je přes poměrně velký retardér, kde třeba v Čechách je 30 nebo 20, tak jsem námátil 115, oba dva jsme vymetli, divím se, že tam zůstaly ty ramena. No, každopádně zítra pokračujeme, bojujeme dál i s tou ztrátou, můžeme pokračovat, protože jsme ujeli dneska půlku trati, tím pádem jsme nevypadli z klasifikace a prostě úkol je jasný dokončit. Peťo, a já mám ještě na tebe dotaz ohledně navigace. Hodně lidí v komentářích se na tebe stěžuje. Jak funguje ta společná komunikace při té navigaci? Funguje to docela dobře, samozřejmě občas uděláme nějakou chybu, ale to, co lidi vidějí, je sestřihaný, samozřejmě vždycky tam dáme něco, co nefunguje. Ondra konečně začal trošku poslouchat, a když mu řeknu doprava, on se mě 3krát ptá, jestli to je fakt doprava, tak to už tak taky jinak nejde, jo? Prostě to, buď si věříme, nebo si nevěříme, ale potvrdili jsme, že se dá vyhrát etapa, měli jsme dobrý výsledky, ta navigace je jiná, než jsme zvyklí na motorkách a ty body jsou namalované jinak, takže jako když tam je vidle a máte je doprava a ono ve finále to je rovně, tak to taky přesně nesedí, ale já jsem docela spokojený s tím, jak jedem. Samozřejmě je škoda, že jsme přišli o to celkové umístění, ale to pro mě byl jenom bonus. Vždycky jsme se měli jenom s tím, že ta Škodovka musí dojet, což myslím, že tady každýho obdivuje, protože sem každý někdo chodí a kouká na to a absolutně nechápe, jak to, že jsme v cíli, nebo jak to, že to auto ještě jede. A k té navigaci ještě je to tak, vy vidíte vždycky vystříhaný nějaký pasáže a pro nás je velmi složitý to, jak jsem říkal už ze začátku, my oba jsme byli zvyklí být solitéři, sami jsme si navigovali na motorce, nikomu to nemusí říkat a to znamená, nikdo to nemusí mě popisovat, jak to vypadá, já to nemusím zase poslouchat, je to pro nás úplně nová věc, navíc ty roadbooky tady nejsou tak detailně, tak dobře udělaný, přesně jako jsou na té motorce, na což my jsme zvyklí, ten navigační přístroj je velmi pomalej, je, že bych velmi jednoduchý a pro nás tím pádem je to složitý, protože my jsme zvyklí na ty přesné přístroje z motorky, podle čeho ty motorky a závodní auta i kamiony a tohle jakoby řeknu basic, jak roadbook, tak ten přístroj je pro nás prostě velmi nepřesný a my se mu odevzdáváme, ale to bychom neměli bychom mu tak věřit, jo. My jsme si docela sedli, jednou za den možná něco někde popletem lehce, ale to v pohodě, protože si to sedá, nikdo není neomylnej a ty roadbooky opravdu nejsou namalovaný dobře, takže většinou to je taky o té intuici, matou nás pak stopy, protože tam jsou ještě od místních stopy, člověka to tam jakoby tahá mi to tam ty oči, že jo, kam ty stopy vedou, kde je víc stop, než by mělo být a jak říká Peťa, je tam vidle, píšou tam doprava, ono to je rovně, nebo to dokonce i lehce doleva. Je to těžký, to úplně trefit na první dobrou, takže já si nestěžuju na navigaci, já myslím, že spíš Peťa si může stěžovat na tu jízdu moji. Já si myslím, že to je dobrý, nepokrytě nás oba dva chválím, že to furt jde nahoru a byli toho i důkazem, bohužel včera jsme zapadli na CPčko, ale mohli jsme o vagon, o parník jsme mohli prostě vyhrát tu etapu, mohli, že jo, to je takový to, mohli jsme, kdyby, ale je to dobrý, my to víme, že protože roadbook je tak nedokolaný, proto jsme zvolili ukazování. Já mu nebudu popisovat, protože když já mu to podepíšu, tak popíšu tu křižovatku a má pak tak není, tak jsme vlastně s tím ztráceli strašně času. Plus já musím hlásit, počítat metry dolů, musím řešit čas na příští a všechno, tak proto vidíte moje ruce a říkám mu tam a já mu tou rukou maluju tu křižovatku, protože když do toho místa dojedem, tak já teprve vidím, co mám očekávat a ne, co je v tom políčku. Takže já to kontroluju, my tam letíme a teprve teď já mám 3, maximálně 4 vteřiny na to, abych okamžitě zjistil, kam máme jet a proto používáme signály rukou tam a tou rukou mu značím, jak ta křižovatka bude vypadat nebo kam máme jet. Ne, není to, protože jsme dementi. Je to pozitivní. Takže dojedeme. Ne, dojedeme. Hle, to auto, bohužel první 3 dny jsme nám nebylo vysvětleno a neměli jsme možnost si nikde ani načíst ty pravidla, jak se to vlastně celý jede, ta soutěž, jak se to boduje. Čtvrtý nebo třetí den vlastně se zašel Peťa zeptat, jak to funguje, to nám konečně řekl někdo z jury, jak to vlastně jede. To znamená, po tom 3. dnu bych řekl, že týden jsme se pohybovali opravdu v té elitní pětce, vyhraná etapa, pak 2 třetí místa v těch etapách mezi těma i rychlejma autama. Já myslím, že to je víc než důkaz to, že to auto na to má. A i my si troufám říct, že na to máme, samozřejmě my potřebujeme spoustu zkušeností, teda samozřejmě sbíráme zkušenosti i to auto, jak lehce vylepšit, ale já to vidím velmi pozitivně i přes ten dnešek, který se prostě nepovedl, holt na Dakaru vždycky máte špatný den a my jsme si vytáhli černýho Petra, mohlo to být horší, na rovinu. Já to moc dobře vím, že na tom Dakaru tohle vlastně není problém, protože jsme se nevykulili dneska v jednom kanionu jsme museli letět v měkkým písku, prostě trojka plný, jinak bychom tam zapadli a skoro jsme se prostě převrátili, protože já tam nemůžu jet třeba 40, já tam musím letět 80, 90, když to ty 4, ty Gčkový Mercedes Land Cruisery, ty si tam bakají v klidu 30, aby něco a my tam musíme letět 80, ale to nevadí, to nás baví, my si to užíváme a je to pozitivní, i to, co nedopadlo podle představ, je nakonec pozitivní, to obrovská škola a nás to žene dopředu, takže já to beru prostě tak, jak to je a hraje se s těma kartama, které jsou na stole rozdaný.